ale on kromě toho má obrovské zkušenosti a výsledky v podnikání MBA, protože podniká už 21 let. To je úžasné. Víte co, 19 let je smaragdový vlastní podnikání MBA. Víc než 19. Jo, byl to první smaragdový vlastní podnikání MBA v České republice. To znamená, že on je nějaký 20 let finančně zcela svobodný. Jako řečník je zván k tomu, aby prezentoval tenhle projekt po celé Evropě. Mluví na seminářích. Takže opravdu je to člověk, který pomáhá dalším lidem k finanční svobodě. Stojí za to, abychom dneska napěli uši a abychom si dělali poznámky, abyste ještě doladili ty informace, které jste dostali, tak abyste si je dali do souvislosti s tím, jak balíky využít nejenom pro sebe, ale i pro ty ostatní a ještě si na tom zajistit finanční svobodu. Takže teďka už nám tady dovolte pozvat zakladatelského smaragdového vlastníka podnikání MBA, Láďu Tomaně. Mám tady pro vás nachystanou prezentaci. Prezentaci toho, co charakterizuje naše podnikání, naše podnikatelská příležitost. Možná na začátek. Proč jsem začal dělat MBA business? Jak jsem se k tomu vlastně dostal? Musí být načasování. Je důležité, aby člověk byl ve fázi, kdy opravdu něco hledá, je s něčím nespokojený a chce to řešit. Je připravený to řešit. Poté, co jsem vyšel ze školy a dostal jsem první výplatu, tak jsem se na to podíval a říkal, počkej, a to je všechno. Nevím, jak vám to připadalo, ale ta první výplata charakterizuje to, co budeš dostávat dalších 40 let, jo? Protože ona se moc nezmění. Jo? Ona plus minus se tam přidá nějaká tisícovka, ale to je všechno. Chápeš? Takže hned po první výplatě jsem si říkal, počkej, to nemůže být všechno. Přiznám se, že protože byl komunismus, tak to bylo těžké se snažit nějak řešit. A jakmile jsme měli pád komunismu, měli jsme tady sametovou revoluci, úžasná. Já jsem byl tak nadšený, jako nadšený z toho, že můžeme začít podnikat, že je kapitalismus, že je volný trh. Normálně jsem úplně, chodil jsem címkat všechno a tak dále, prostě detaily dneska není prostor. Ale to, co bylo důležité, říkal jsem si, mám šanci, mám volbu, nemusím žít jako moji rodiče, nemusím být uvázaný jako pes u boudy, můžu být volným člověkem, můžu dělat něco, co mě dá životní styl. A teď životní styl, co si představujete pod slovem životní styl? Jo. Měl jsem jednu práci, druhou práci, třetí práci, nebudu prostě vysvětlovat detaily zase. Prostě zjistil jsem, že zaměstnání to nejde. A je jedno, jestli vyměsníš tohle zaměstnání za tohle zaměstnání nebo za tohle zaměstnání. Pokud chci mít svobodu, musím mít biznis, musím podnikat, musím dělat sám na sebe, musím poskytovat lidem služby a produkty, které jsou dobré pro lidi. Musím dělat něco, co je přínosem pro druhé a oni to chtějí. A když mi ukázali marketingový plán před 21 lety, tak jsem netušil, že to je ono. Ale protože jsem byl hladový, tak jsem hledal možnost a byl jsem rád, že mi někdo někde pozval a ukázali mi to, co já vám tady teď chci velmi zkráceně ukázat. Je stejný marketingový plán, jako jsem byl před 21 lety. A víte co? On je ještě lepší. Ten biznis už funguje 55 let. A víte co? To, co mi ukazovali před 21 lety, tak to všechno funguje tak, jak to ukazovali. Zkráceně mi řekli, že tvoje domácnost je tvůj zlatý důl. Ukázali mi, jak můžu změnou toku peněz, které investují někde do supermarketu, a dneska je to Kaufland, Tesco nebo cokoliv jiného. Jak stejný peníze, když budu investovat přes svůj vlastně biznis, když jsme měli 9 výrobků tehdy bez internetu a už přesto jsme se finančně zabezpečili na těch 9 výrobcích. Potenciál toho biznesu dneska je neuvěřitelný. Neexistuje lepší podnikatelská příležitost. Já jsem to považuji za důležité prostě říct, že jsem si to vyzkoušel. Já nejsem týpek, který tady přišel, je tady v biznise 2 měsíce, říká, budete milionáři, jo, nic nemusíte dělat, prostě všechno je jednoduchý. Já jsem si prožil fázi
toho, když jsem pracoval 10 let pro někoho, můžu to dneska porovnat, 21 let podnikám, máme zkušenosti, máme profitový biznis, který nám dává už 21 let, který nám dává fantastický životní styl, ale to, co je pro vás důležité, že máte ten samý. Že máte ten stejný a máte podporu lidí, kteří mají ten životní styl, který by člověk chtěl mít. Tak na rovinu, vy, kteří už víte, životní styl, takové zakladatelské platiny. Všech speakerů, které tady máme každý měsíc. Když vidíte ty obrázky, slyšíte jejich životní styl. Smaragdu, diamantu. Když se člověk podívá, tak člověk vidí, že to je něco, po čem většina lidí touží. Mít zároveň čas a peníze. Nemuset řešit peníze, protože je máš a máš čas, děláš ty věci, které jsou v životě důležité. Někdy se mě někdo zeptá, já proč to ještě děláš, když vlastně nemusíš? Říkám, no, protože mě to baví. Protože to chci dělat. Teď nevím, jestli mi úplně rozumíte. Děláš něco, co chceš dál dělat i přesto, že už to nepotřebuješ dělat kvůli penězům. Dextra se kolikrát ptali, Dextře, tak když už máš takový biznis, proč pořád ještě ho děláš? No, protože já dělám něco, co mě baví. A co pomáhá druhým lidem. Takže dobrý pocit z toho, že můžeš dalším lidem pomoct. No dobře, tak co to je za ten biznis? To by všichni ten MBA dělali, ne? A všichni by byli finančně nezávislí. A já jsem slyšel, tetička už říkala, že kdysi v tom byla a měla nějakou zkušenost. Hele, má tetička životní styl, který chceš mít? Jaký zdroj informací je pro tebe důležitý v oblasti financí? Jaký zdroj informací bereš v oblasti zdraví? Od koho? Kdo je tvým mentorem v různých oblastech? Takže pokud se dneska bavíme teď o podnikání, tak je potřeba mít někoho, mít nějakého mentora v oblasti podnikání, který má to, co ty chceš mít. No? To je strašně důležité, protože potom to můžu získat taky. Takže jak to funguje? Princip je strašně jednoduchý. Vy, kteří už jste v biznise, tak si dáte takový malý opáčko. Vy, kteří tady jste poprvé, tak vám během 5 minut ukážu základní informaci, pak je trošičku rozvedeme a zjistíte, že stejně ty věci člověk už dělá a že může vlastně profitovat z toho, co stejně musí dělat. Tak, můžeme pustit. Jo, já si to pustím. Sorry, dobrý, uslouchím se. Tak. OK. Takže proč je vaše domácnost váš zlatý důl a jak malá změna vytvoří velký rozdíl? Nebudu vám říkat nic jiného, jenom to, co sami jsme udělali před 21 lety, a co děláme prostě do posud a co nám vlastně zabezpečilo ten životní styl. Čili proč jsme začali? Měli jsme nějaký důvod. Otázka zní, když s kýmkoliv mluvím, jestli má vůbec ten člověk důvod. No. Jestli má to svoje proč. Důvod, proč udělat nějakou změnu ve svém životě. Jestli to, co dneska má, jak žije, je to, co vždycky chtěl mít. Jo? Protože potom je ochoten je otevřený novým věcem, novým myšlenkám a potom je ochoten vlastně i vnímat ty věci, které jsou důležité pro to, aby to mohl získat. Tak to není dneska námětem. Vy máte svůj důvod, jste tady. Vy jste mohli být kdekoliv jinde, je to tak? Jste tady, máte nějaký důvod. Já nevím, jaký to je důvod. Každý z nás má trošičku jiný důvod, ale máte ho. Máte ho. Tak, takže měli jsme nějaký důvod, věděli jsme proč a to, co jsme technicky udělali, změnili jsme způsob nakupování. Nakupování spotřebního zboží u sebe a pro sebe a z domova pomocí internetu. Navíc ve vlastním obchodě s licencí. To je celý technicky, co jsme udělali. My jsme změnili tok naší domácnosti, peníze, které tekly někomu jinému do biznesu, začaly téct do našeho vlastního biznesu. Tak, a je rozdíl být zákazník a je rozdíl být majitel něčeho. A teď si to řekněme, jako zákazník já si budu vybírat, tak
jako zákazník bude někde jinde někdo mít v akci nějakou věc, no tak já si to tam půjdu koupit, ale jako majitel biznesu jsem 100% uživatelem svých vlastních produktů, jsem lojální 100% ke svému vlastnímu biznesu. Dává vám to smysl? Prostě to je tečka, konečný. To znamená, že my od začátku užíváme pouze produkty, které máme ve svém vlastním obchodě. Dává to podnikatelský smysl? Nebudeš jako majitel pekárny chodit do Teska pro rohlíky, protože jsou v akci. Je to tak? Budeš vždycky mít doma svoje vlastní rohlíky ze své vlastní pekárny. To je celý. Počkej, kdyby to bylo tak jednoduchý, tak to přece pochopí všichni. Asi by měli. Ale mají nějaký důvod, proč tu změnu neudělají. Stále podporují cizí biznis. Je pravda, že hodně lidí se to ani nedozví. Nikdy. Nikdy se nedozví. Nikdy neuslyší marketingový plán. To je škoda. Protože když si představím, že bych neslyšel ten marketingový plán, jaký by byl další osud, že jo? Co by člověk dělal? No. Já teď vůbec nehovořím o přidané hodnotě. Pojďme se bavit jenom o těch věcech, které vás přivedou k tomu, že vaše domácnost vám začne dávat ty profity, o kterých se bavíme. Pojďme si ukázat běžný způsob nakupování. Výrobce, ten majitel biznisu, majitel obchodu a zákazník. Klasicky, vy jste na konci obchodního řetězce a nemáte žádný profit z toho, jako zákazník, že nakupujete. Nakupujete za nějakou 100% cenu. Výrobce potřebuje 15 až 30% na to, aby vyrobil a měl pokrytý náklady a nějaký zisk. Majitel obchodu se pohybuje v té toleranci, kde potřebuje mít taky nějaký zisk a rozdíl tedy je tam těch 40 a 30%, které jsou, navyšuje nám neustále vlastně reklama, doprava, všechny ty další mezisložky, které máme mezi výrobcem a zákazníkem. To znamená, že jestliže já mám tenhle klasický způsob nakupování, tak nemám žádný profit z toho, že utrácím svoje peníze. Kolik průměrná rodina utrácí měsíčně na běžném spotřebním zboží a službách? Kolik může utrácet? A počítejte tam všechny věci, počítejte tam všechno, co je v kuchyni, v koupelně, na záchodě, drogerii vůbec nemusíte nikdy navštívit, počítejte tam elektriku, plyn, internet, telefonování, jo, počítejte tam věci, které běžně máte navedený, prostě měsíčně vám odcházejí peníze, jo. Zhodneme se, že 5000 korun musí utratit každá domácnost. To musí daleko více, ale říkám jenom 5000 korun. Jenom matematický vzor na 5000 korun. Jo? Takže změnili jsme to. Co ta změna způsobila? Výrobce dál potřebuje 15 až 30%. Vy se dostáváte do pozice majitele obchodu. Tady tím, že si zajistíte členskou licenci. Co to člověka stojí? Členská licence. 739 korun. Na rok nebo na rok a půl, podle toho, kdy vstoupíte. S obnovením 600 korun na další rok, pokud podnikáte tady. Pokud jenom nakupujete, tak nepotřebujete za podmínek, že si tady nakoupíte ani tohleto. 739 korun. Cena tady nehraje roli. Cena, myslím, investice do biznisu nehraje vůbec žádnou roli. Hraje pro někoho z vás 700 roli? Hele, 700, to je co, jedna večeře? Bez manželky. Hele, co si pořídíš za 700 dneska? Jedno pivo denně. Jedno pivo denně. No, nebo půl krabičky cigaret, to ani nevyjde vlastně, 3 cigarety denně a máš to víc jak 700. My se nebavíme o ceně. Každý, co se týká ceny, může začít podnikat. A v klasickém podnikání, čím jsou lidi nejvíce limitováni? Penězma, investicí, je to tak? To odpadá tady. Tady nelze použít výmluvu, já bych tak začal podnikat, ale nemám na to prachy. Máš.
Můžeš začít podnikat. Pořídíš si členskou licenci a dostáváš se do pozice majitele obchodu. Někdo říká, ale jaký já jsem majitel obchodu? No jsi majitel obrovského supermarketu. Zkus si, když se podíváte na Amway stránky, zkuste si představit, co by vás to stálo zařídit si takový obchod. Ale by fungoval, jak funguje. Doprava do 2 dnů zabezpečená, zdarma, prostě kdekoliv. Ze všude, jak to je, pořád přibývají nové produkty a testy vyřešené. Prostě nic nemusíš, všechno je, jak má být podle Evropské unie, všechno funguje. Teď neříkám, kolik času by tě to stálo, kolik peněz. 739 korun, máš otevřený obchod. Máš ho otevřený. Tak, dobře, já ho mám otevřený. Máš velký obchod, buď hrdý na tenhle obchod, protože v oblasti síťového marketingu neexistuje úspěšnější firma než Amway. A já to říkám na rovinu protože jsou lidi, kteří se snaží něco dělat, snaží se, dělají něco navíc, dělají při práci, protože buď mají motivaci něco dělat, nebo musí prostě, mají hypotéku, nebo prostě jsou v situaci, kdy prostě nestačí jim jeden příjem. Já všechny chválím, říkám si super, ale když už dělám něco navíc a chci dělat v oblasti síťového marketingu, Ježišmarja, tak se podívám, kdo je v té oblasti nejlepší. A spolupracuji s tím, kdo je nejlepší na trhu. Ty nejseš úzce ohraničený, že tady máš jenom kosmetiku. Jo, ty jsi ten pán, co má ten obchod s kosmetikou. Jo. Nebo, že tady máš úzce pouze nějaké doplňky výživy. Ty máš opravdu obrovský supermarket s širokou škálou prostě produktů a můžeš se orientovat a soustředit na to, co ti vyhovuje a co tě baví. Jo. Dobře, máš ten supermarket, víš, že to je číslo 1, seš na to hrdý. Jo? A možná někdo říká, dobře, ale to má určitě nějaké omezení. Jo? Já vám řeknu jenom nějaké fakta, jenom tady mám fakta. Amway vznikla v roce 59. Má 100% záruku na zboží. 100% znamená, že když nejseš spokojený, můžeš ho vrátit, dostáváš všechny svoje peníze za ten výrobek zpátky. Když tvůj zákazník a klient není spokojený, vrátí to, dostane všechny peníze zpátky. Ty nemáš žádné riziko, nepřijdeš žádné peníze. 180 dnů máš na vrácení členství. Těch 739 korun. Bez povinných nákupů. Ty nemusíš nic nakupovat, když nechceš. A přesto, pokud se ti generuje bonus, ho dostaneš. Víš o tom? Přitom můžeš mít sám osobní obrat 0. Nic. To není normální. 100% nárok na odměny i v případě, že se rozhodl, že tenhle měsíc si nebudeš mít zuby. Jo. To mám takový příklad vozovky, to berte. Že jsem si nekoupil žádný výrobek, třeba ani zubní pastu. Bez povinnosti prodávat. Ty nemusíš nic prodávat. To znamená, že když neprodám za ten měsíc určitý objem, i přesto dostanu své odměny tady, jo. Dostaneš odměny, i když nic nebudeš prodávat. To jak je můžu dostat? Hned se k tomu dostane. Bez povinnosti sponzorovat. Já to musím někomu nabízet, když mám tu licenci, musím někoho sponzorovat? Ne. To si můžu nechat jenom pro sebe, jako obchod. Jo? Žádné regionální omezení. Ale když si otevřeš obchod, když se bavíme o obchodě, otevřeš si supermarket. Z jakého okolí se ti tam budou lidi sjíždět? Kilometrově. 30 kilometrů? 10 kilometrů? Myslíte si, že někdo z Prahy přijede do vašeho obchodu tady v Ostravě? Nemáš žádné omezení. Ty máš ten obchod nahoře, můžeš mít klienta v Moskvě, můžeš mít klienta v Praze, kdekoliv. A máš z toho profit. Jo? Neomezená šířka, bacha, neomezená šířka znamená, že tady nikdo ti neříká, že už nesmíš více sponzorovat, protože když zasponzoruješ dalšího člověka do šířky, vyděláš si další peníze. Já můžu mít třeba 30, 40, 50, 100,
Můžeš. Ty můžeš mít kolik chceš těch lidí zasponzorovat do šířky. Je to normální? To není v síťovém marketingu normální. Neomezení do hloubky. Nikdo ti neříká, jak hluboko máš budovat ten biznis. To znamená, že jsi neomezený v příjmech. A na rovinu vám řeknu, že jsme v kontaktu s lidmi, kteří mají kolem 1 000 000 korun měsíčně z toho biznesu. A já vím, že to možná není motivující informace pro někoho, kdo by potřeboval 1000 korun dneska. Ale my ti ukážeme, jak můžeš mít 500 a 1000 korun z toho biznesu. Tím, že změníš to. Dobře, tak když je to tak jednoduchý, tak proč víc lidí tady prostě nevydělává ty peníze? No, protože nezměnili tok výdajů své domácnosti a pořád své peníze vydávají v něčím jiném biznise. No a to stačí jenom vydávat k tomu, aby si měl nějaký stabilní pasivní příjem, to nestačí. K tomu potřebuješ další krok a to je to, že někomu řekneš, jaké výhody nese tenhle způsob vedení domácnosti. Takže máš úsporu času a peněz, máš aktivní příjem tím, že někomu o tom obchodu řekneš a prodáš mu nějaký produkt. A třetí věc, máš možnost si vybudovat pasivní příjem spotřebitelskou sítí. Takže k tomu, aby si vybudoval profitový biznis, který ti se generuje neustále zisk, je potřeba někomu o tom říct. A teď o čem říct? No o tom, co jsem já změnil. Někdy si to lidi komplikují úplně sami. Ježíš, co mám těm lidem říct? No řekni jim to, co děláš. Moje domácnost už neutrácí v supermarketu, začali jsme utrácet přes svůj vlastní obchod a máme z toho takové a takové výhody. Hele, jestli chceš, můžeš to zajistit taky, protože je lépe vydávat své peníze ve svém biznise než v cizím biznise. Zajímalo by tě, jak pro svou domácnost ušetřit 10, 20, 30, 40, 50 tisíc korun ročně a mít možnost si vybudovat stabilní příjem? A někdo ti řekne, to by mě nezajímalo. A někdo ti řekne, jasně, že by mě to zajímalo. Určitě mě to zajímá. Co mám pro to udělat? Kolik tvoje domácnost utrácí, jsme říkali, za tyhle věci? Určitě to je více než 5000 korun. Souhlas? Máme bonusovou tabulku a každý ten produkt má svoji bodovou hodnotu a ta bodová hodnota se sčítá. Jestliže ty se dostaneš v té tabulce na určitou bodovou hodnotu, tak podle toho potom dostáváš vyplaceno zpátky. Čili 200 bodů jsou 3%, hodnota bodů je 40 korun, přepočteno na obrat 200 bodů krát 40 je obrat 8000 korun. Takže jestliže ta tvoje domácnost tenhle měsíc ty peníze vydá tady, tak dostanete 3% z obratu, ale to nejenom, tomu se dostaneme a dostaneš odměnu 240 korun. Ty dostaneš ještě další odměny, ale dostaneš tu základní z bonusové tabulky 240 korun. Je jakákoliv domácnost? Kdo o tom rozhoduje? Jestli utratím tady v tomhle supermarketu nebo v tomhle? O tom si rozhoduji já sám. 100 bodů. Hele, 100 bodů, dělá to někdo, teda těch 100 bodů, těch 5000 korun, to je 100 bodů? Jo, 4000 bez DPH, s DPHčkem asi 5000 korun. Za každých 100 bodů se ti vygeneruje kupon na 250 korun. To znamená, že tihle lidé, kteří tady teď stáli a udělali si do svého obchodu nákup za 200 bodů, tak mají 500 korun v kapse na další měsíc na nákupy, které budou dělat. To je super. To máš, jako kdybys měl k tomu, že máš 30% dluhů, už jako kdybys měl dalších ještě 10% dluhů zhruba. Jo? A co když někdo udělá 300 bodů, tak má 3 kupony. Až udělá 500 bodů, má 5 kuponů. Prostě se ti pokaždé při 100 bodech vygeneruje kupon 250 korun, který si příští měsíc normálně ve svém nákupu vyčerpáš a se ti to odečte.
To je úžasné. Nejenom to. Vy jste slyšeli od pana Nováka, že tady naznačil něco o fast tracku. Za chvilku k tomu dojdeme, protože tady jsou peníze navíc z kuponu a ještě z fast tracku, vy, kteří začínáte, tak máte úžasnou možnost si vydělat hned zajímavé peníze. Hele, vidí v tuhle chvíli někdo z vás, kdo máte ještě licenci, problém v tom, jak vaše domácnost může dělat stoboru? Stoboru se dělá automaticky jenom tím, že přeměním tok peněz ze supermarketu na svůj vlastní supermarket. To je celý. To je celá psychologie pro člověka, který je zvenčí a neví, co to je. Protože na začátku některé lidi mi říkají, a já bych to musel někde prodávat, já bych musel někde klepat a prodávat tu zubní pastu nebo prodávat ten zubní prášek. Nic nemusíš prodávat. Tvůj obrat se tvoří změnou toku peněz tvé domácnosti, ne prodejem produktů cizím lidem. Rozumíme si? Kdybychom měli jeden produkt, jeden jediný, tak abych vytvořil obrat, tak bych musel ten jeden produkt prodávat. Pořád dokola. Protože máme supermarket obrovský, nikdo z vás nemusí prodávat a přitom můžete mít pasivní příjem tady. Ale to, co je důležité, krok číslo 1, moje domácnost musí změnit tok peněz, to znamená to, kde nakupuje běžné spotřební zboží. A tak na rovinu, bude to takový problém, že budete mít jinou značku zubní pasty, nebude to něco s medem a blendem, ale bude to Lister. Když vám to vydělá peníze, rozumíme si? To je celý. Dobře, tak to zvládnu. Dobře, zvládnu, rozumím tomu a věřím a vidím to, že moje domácnost udělá každý měsíc to vodu. Dobře, co se děje dál? Tvoje domácnost, máš licenci, tu si zajistit s člověkem, který tě tady pozval, máš otevřený obchod, supermarket, máš svobodu pravidelně každý měsíc a o tom se nemusíme bavit. Máš, to už děláš dneska někomu jinému. Dobře, co dál? Jo? Jak dostat více peněz za doporučení? Teď, přirozeně. Jestliže jsi spokojený a tvoje domácnost užívá kvalitní výrobky, jsi spokojený s těmi produkty, je nějaký problém to někomu doporučit ze svých známých, své rodiny? Tak jinak. Už jste někdy doporučili dobrou restauraci, kadeřníka, už jste doporučili nějaký film, tak normálně přirozeně doporučujte to, co přesně děláte. Nakupuji tam a tam, mám z toho takovou výhodu. A je z toho takový profit. To je celý. Hele, je to nějaká sprostá věc, nakupovat v supermarketu tom anebo tomhle? Už jste někdy změnili supermarket? Tak teď ho změníte taky. Takže my tvoříme spotřebitelskou síť tím, že doporučujeme lidem, že můžou udělat stejnou změnu, jakou jsme udělali my. Jestliže 9 tvých známých, 9 domácností udělá to, co si udělal ty, to znamená, nikdo z nich neprodával výrobky cizím lidem, nikdo neklepal nikomu na dveře, každý jenom místo do supermarketu, aby utracel peníze v supermarketu, je začal utracet ve svém vlastním obchodě, tak se něco stalo. Je pravda, že ten daný supermarket přišel o obrat. Bude vám to tolik vadit? Že třeba Kaufland přijde o obrat, Tesco přijde o obrat. Rozumíš? Takže ty nakupuješ sám u sebe. Co se stalo? 9x 100 bodů plus tvojich 100 bodů je dohromady 1000 bodů. V tabulce seš na 6%, za 6% a hodnota bodu 40 korun se ti vygeneruje tvůj první pasivní příjem 2400 korun. Co potřebuješ udělat v zaměstnání, aby ti stabilně přidali 2500 korun? Na rovinu. K tomu, co máš dneska. Protože to, o čem se bavíme, je to, že každému z vás zůstává váš příjem ze zaměstnání. To, že změníš obchod, neznamená, že přestáváš chodit do zaměstnání nebo přestáváš dělat věci, které jsi dělal doposud. To jsou peníze navíc. Proto říkám, co potřebujete udělat v zaměstnání, abyste dostali stabilně 2500 korun navíc. Každý měsíc.
Víte, co tady uděláte? Za jak dlouho dokážete 9 domácnostem a říct o tom obchodě, vy budete potřebovat říct více než 9 domácnostem, ne všichni budou chtít změnit obchod. Který udělají úplně to stejné, co vy. A komu to můžu říct? Komukoliv, komu chceš pomoct? Hele, když to pomůže tobě, tak to pomůže těm lidem. Je to tak? Nikam nemusí jezdit, dovezou mu to až domů, ušetří ta domácnost peníze, jo? A je to přínosem pro všechny. Orientačně, jsi tady novej, za dlouho si dokážeš představit, že může 9 tvých známých, 9 domácností, které znáš více než 9 domácností. Ale čím déle žiješ, tím více lidí znáš, je to tak? Mně se někdy stává, že sedím s někým a je mu 40 a říkám, hele, tak pojďme se na to podívat, pár lidem to ukážeme. No já znám tak 7 lidí. Já říkám, kolik je? No 40. Hele, neřeš to. Chodí vám nějaké nabídky každý den něčeho? Prostě se s lidma bav. Se známýma lidma bav o tom, jak si změnil způsob nakupování. 2 500 korun navíc. Víte co, tohle toto je schopen člověk udělat za měsíc. I kdyby to bylo za půl roku. Ty jsi šel úplně pomaličku, jako slimák. Mít 2 500 navíc. Na pořád, dobrý? Víš, jak dlouho budeš dostávat těch 2 500 navíc, to je pasivní příjem. Do té doby, pokud ti tvoji známí, pravděpodobně vrstevníci, budou spotřebitelé. Pokud si budou mít zuby, nebo budou telefonovat, pokud budou používat doma elektriku a tak dále. Jak dlouho předpokládáš, že ještě tvoje domácnost bude spotřebitelem? Na pořád, souhlas? Takže ty to jednou postavíš a máš to na pořád. Hele, já neznám hodně biznesu, kde ty jednou postavíš něco a máš to na pořád. V roce 1994 jsme ten obchod ukázali x lidem a my z toho profitujeme. Pořád. Dneska, v roce 2015, každý měsíc. Ale když budu obchodní zástupce a prodám někomu nějaký výrobek a budu mít rabat, co mám příští měsíc? Jaký mám z toho profit? Umožněte těm lidem to, že si můžou jako vy nakupovat za velkou obchodní cenu. Že mají úsporu. Že jim to dovezou až domů. No. To je celý. A že já tak nerad mluvím s lidma. A jsme znovu o motivaci a důvodu. Co potřebuješ udělat pro to, aby si dostal stabilně 2 500 korun navíc? Jakou investici bys musel udělat třeba do nemovitosti, aby si měl čistého 2 500 korun? Milion? 5 milionů? Čistého, abys měl? Kolik je tady investice tvoje? Čas nějaký. To je celý. Jo? A co když někdo z těch známých, kterým jsi to ukázal, v tom uvidí ten potenciál, jak ho vidíme my? Hele, to je super podnikatelská příležitost, co když on to někomu ukáže? V tom případě se začíná vlastně takzvaný nechtěný pasivní příjem. Nezabráníš těm lidem, aby to někomu dalšímu řekli, hlavně ne ženám. Přitom, když někdo z vašich známých ukáže ten obchod 6 lidem, matematickým vzorem jste na 23 280 korunách, jsme zaplaceni z vytvořeného obratu a rozdílu procent. Ročně je to 279 000. Zhruba 50-60 domácností, které změnily své nakupovací zvyky. Co potřebujete udělat k tomu, abyste navíc dostali 23 000 každý měsíc? K tomu, co máte dneska. Za jak dlouho se to dá udělat? Kolik to je procent? 15. Někteří jsme to udělali za 1 měsíc. Ale i kdybys to dělal půl roku. Kdybys dělal rok. Kdybys dělal 2 roky. 15%. Jo? Tak to stojí za to, je to tak? A teď už nechci říkat, kdyby ještě
zase znovu někdo o tom někomu řekl. Hele, máte někdo třeba nějaké sociální sítě, nějaký Facebook nebo něco. To je velmi nebezpečné, že se tam hodně lidí najednou dozví hodně věcí. No? Takže se vám může stát něco takového, že se vám rozšíří ta síť. Ta síť se sama potom, řekněme, nešíří nekontrolovatelně. Vy máte od svých uplineů určité postupy, konkrétní kroky, co udělat pro to, abyste ten obchod vybudovali tak, aby byl pro vás stabilní. Máme školicí vzdělávací systém. A máte podporu lidí, kteří už mají ty zkušenosti a vědí, jak strategicky vám potom dál pomoct v budování toho obchodu, aby pro vás byl profitový. Jestliže uděláte 21%, dostáváte navíc další odměny. Tady za první rok, jenom když budete 21%, dalších 330 000 navíc k marketingovému plánu. Teď není prostor to vysvětlovat, ale co bude efektem vašeho podnikání, tady je pasivní příjem, to je to tvorbou spotřebitelské sítě, vzděláváním se a učením druhých lidí, aktivní příjem, tím, že můžete někomu prodat produkt a mít zisk 30% a máte úsporu do své domácnosti a pro vaši domácnost tím, že nakupujete u sebe, pro sebe s 30% slevou. My jsme se bavili už o firmě. Firma Amway jako jediná na odměnách vyplatila nejvíc vůbec na světě, již přes 39 miliard dolarů. Zpátky svým distributorům. Když bychom vzali pár věcí, takových těch charakteristik, tak je to podnikání, které je otevřené bez ohledu na věk, vzdělání, rasu, pohlaví a zkušenosti, podnikání, které je bez omezení, bez požadavků na velké investice, o tom jsme se bavili, máte možnost ho vzít kamkoliv sebou na světě. I má opakovanou spotřebu, takže to jsou produkty a výrobky, které se rychle spotřebovávají, opakovaně potřebuje člověk znovu a znovu. Máte 100% garanci na ty produkty, 100% populace potřebuje. Pojem příletné oči znamená, že se lidé vracejí zpátky na stránky a znovu si kupují produkty a služby, na které jsou zvyklí. Je to neomezený v odměnách a příjmech, o tom jsme se taky už bavili. Nemáte omezení jak v hloubce, tak v šířce. Je to podnikání nezávislé na ekonomické situaci. Když se podíváte, tak jsou různé vlny v ekonomice. A i přesto firma Amway i v těch letech, kdy se ekonomice tolik nedařilo, tak pořád vlastně měla a má nárůsty. Podnikání, které může expandovat kdekoliv na světě. Ta licence dneska už zahrnuje více než 13 zemí, stále se rozšiřujeme, takže dneska s tou jednou licenci tušíme už 19 zemí. 19 zemí, v kterých můžeme podnikat. Je to bez rizika, nemáte investice do zásob, nepotřebujete žádné zaměstnance, nepotřebujete obchodní prostory, žádné zkušenosti v oboru a je tam záruka 90 dní na zboží a 180 dní na licenci. A ještě jednu charakteristiku, má historii 55 let, prověřený systém, podniká s etickým kodexem a podnikání je podpořeno něčí zkušeností a vedením. Tady se můžete podívat ještě na čísla, které jsou, to jsou vlastně firmy síťového marketingu. Že co máme udělat pro ten rychlý start? První krok, zaregistruj se za 739. Udělej si první nákup za 100 bodů s 10% slevou a kuponem 250 korun, a nebo za 200 bodů a získej 20% slevu a kupon v hodnotě 500 korun. Plus odměna Fast Track až 7200. Dneska není prostor vám vysvětlit. Chytněte člověka, který vás pozval, a on vám vysvětlí, jak, když se nově registruješ, můžeš rychle získat těch 7200 korun z Fast Tracku. Kupte si u sponzora vstupenku na nejbližší školicí seminář, protože školicí seminář, pokud chceš budovat tenhle obchod, to je nedílná součást toho vzdělávacího školicího systému. Tentokrát máme celoevropský seminář a je v Ostravě. Celá Evropa se sejde do Ostravy. Vlastně my jsme v Ostravě dneska. Takže znovu se sejde celá Evropa. My tady nejsme dneska celá Evropa. Ale bude v Čes Areně, bude v říjnu, bude celoevropský seminář. Tam uvidíte to nejlepší z tohohle podnikání. Získejte přístup na informační web TT21, kde máte všechny informace potřebné pro vás na jednom místě.
domluvte si termín osobní schůzky s člověkem, který vás tady pozval pro další postup. Tak, to bylo krátce k tomu, co vlastně tohle podnikání znamená, ta změna způsobu nakupování, že ta vaše domácnost je váš zlatý důl. A ta přidaná hodnota je ta týmovka. Ta přidaná hodnota je to, že jste tady v komunitě, určité komunitě lidí, kteří jsou na podobné frekvenci, kteří se společně cítí dobře, někam se osobnostně posouvají. Jo? A tvoří vlastně takovou určitou komunitu lidí, kteří si ani nedokáží představit, že by už v tomhle podnikání nebyli. To už pak není o produktech, to už pak není o službách, ale to je o lidech, to je o vás.